Tata Klumpy? Hezky. Tata, co to je? Máš cukříček. Pane Vrchní, lžičky. Pozor, vyjíždíme do tunelu. Pro Krista pána, pan profesor už odešel a ten chudák umírá, co budeme dělat? Dejte mu rychle obklad. Bože, co teď budeme dělat? Ale prosím, nedělejte nic. Umřít musím, pan profesor mě to osobně naordinoval. No tak a jak se vám daří? No děkuju, docela pěkně. A vám? To víte, teď jsou zlé časy, to je hlavní věc, že člověk je zdrav. Už mluví z cesty, chudáši. Prosím vás. Nechtěl byste vykonat dobrý skutek? Výhradně, jako sůl bych to potřeboval. Je tady jedna chudá, hodná ošetřovatelka, sirotek. Kdyby se vdala, dostala by vyplaceno velké věno. Nechtěl byste si ji vzít? Jo, jsem s ní, teď mě je to jedno, jestli zemřu svobodný nebo ženatý, to je maličkost. To je skandál tady. Zřejmě někdo spletl čísla. To se musí vyšetřit. Já jsem tomu člověku řekl, že dnes v 5 hodin zemře. To ví, co se s ním teď děje. Beřete si za manžela Petra Suka a slibujete, že mu budete věrnou manželkou? Ano. Beřete si za manželku Alici Machovou a slibujete, že jí budete věrným manželem? Mhm. Prohlašuji váš sňatek za pravoplatný.